Tak ahojte, přijel jsem zacvičit zase do Hradce, do Bodyflex Fitness. Dneska pojedeme nohy. Myslím, že se to ještě ani nenatáčelo nohy. Takže poprvé uvidíte nohy. Před týdnem jsem začal dietu, vlastně s přípravou na jaro. Teď jsem vlastně za týden ze 126 kg zhodil na nějakých 124, takže potekla nějaká voda a uvidíme, jak to bude padat. Nesmí to moc padat, musíme co nejvíc toho udržet teďka. Kolik jsi přibral za rok a rok, když to porovnáš objem a objem? Objemovou váhu mám, když to vemu, kolik vyšší. Bude asi 10 kg, no. 10 kg tam bude nahoru. To je slušný. Myslíš, že na závodech budeš mít taky o 10 kg, nebo třeba jenom o 6? No, loni vlastně nejvyšší váha na závodech byla 108 kg, ale to mám v plánu těch 115-116, takže těch 8 by bylo super. No? Prostě přijít co největší a co nejtvrdší, hlavně co nejtvrdší. A jak se ti daří docela takhle hodně přibírat? Každý rok vlastně přibereš 5-8 kg minimálně. Děláš nějaký změny nebo jsi našel něco, co ti funguje a děláš to prostě furt, když to funguje? No, u mě je to hlavně hromada jídla, takže jako, že se mi daří přibírat, jako daří, ale je to pro mě strašné utrpení, protože toho jídla třeba musím sníst, že já jim vlastně v objemu 800 a víc sacharidů, dá se říct, nebo 850. Bílkoviny jsou kolem 500 taky a tuky kolem stovky. Takže já v objemu fakt se trápím, já se vždycky těším do diety, ale zatím se to daří jako. Já vždycky přiberu a co se týče tréninku, tak tréninku mě vyhovují hodně těžké tréninky, spíš jako že 6 až 8 opakování, je tam strašně moc různých technik, co právě s Radkem Neumannem dáváme do toho tréninku, takže se ten trénink fakt pořád mění. Je vždycky nějaké období a pak se zase ten trénink změní, je vždycky nějaké období, kdy je ten trénink úplně brutální, pak zase je lehčí trošku. A teď vlastně jsem začal od pondělka už dietní trénink, takže se zvyšuje intenzita. To je jedno, to určitě poznáte, protože ten trénink to bude stát za to dneska. Co je pro tebe úplně největší nářez trénink, nebo co máš, jakoby, co nemáš rád za trénink třeba? Tak mě baví všechno, jako, ne že bych to neměl rád, ale jako největší nářez jsou nohy, to je jasně. A potom záda asi. Ale teď už jako bude nářez každý trénink, protože tam jsou tam nějaké super série, nějaké zhazované série, furt tam zůstávají fakt těžké váhy, takže tam je to ve všech ohledech masakr ten trénink. Aby to bylo co nejtvrdší. A ještě se trošku vrátím v jídlu, ty jsi říkal, že jíš v podstatě strašně moc jídla. Děláš v objemu nějaký prasácký dny, či jde, nebo jíš opravdu čistě? Jím opravdu čistě, tak jednou za čas. Jestli jednou za 3 týdny jsem si zašel na hamburger nebo na steak, že bych jako si změnil trošku v hlavě, ale jinak fakt čistě. Snažím se jíst 100% je všechno na 100% prostě. Já nejsem takový, že bych to doháněl něčím jiným a snažím se to fakt držet čistě, aby ty svaly byly kvalitní. Jinak, co se týče konkrétně toho tréninku nohou, co dneska teda jedeš, na co se nejvíc soustředíš, nebo čemu nejvíc věříš v tom tréninku nohou? Co podle tebe jako účinkuje na tebe nejvíc na to, aby si tu svalovou hmotu nějakým způsobem budoval? Těžké váhy. Já nejsem nic, že bych jezdil u něčeho 20 opakování a víc, to se možná k tomu dostanu až v průběhu diety, ale spíš těžké váhy, takže to znamená 6 až 10 opakování, dá se říct, pořád. Jsem tam nějaká zazovačka tam bude, ale dneska pojedeme vlastně jenom stehna a lítka nakonec. Takže mám to rozdělené zvláště, mám stehna zvlášť, lítka zvlášť, teda hamstringy zvlášť. Takže dneska jdeš kvadricepsy. Dneska jdeš kvadricepsy. Mhm. Kolena tě nebolej letos, protože já vím, že loni si hodně dlouho řešil loket, protože ta sezona byla dlouhá. V dietě pak už to už pak byl masakr, ale teď jsi 100% připravený, zdravý, podstoupit další peklo. No, loket bolí pořád. Teďka právě nedávno, asi 3 nebo 4 týdny zpátky, jsem si ho pohl právě zase u dřepu. Takže loket u dřepu. No. Jak se tlačí ty lokty vlastně pod tou činkou, takže mi tam luplo zase a zase mi tam udělal zánět. Takže chodím teďka na rázovou vlnu na to. A docela to pomáhá, takže je to o něco lepší zase teďka. A kolena jsou v pohodě. Mě to zase jako s kolenama jsem nikdy problém nebýval. Ale jako na těžké dřepy si omotávám bandážem a radši. Pro ten pocit. Jo, prostě. Radši si to motám, jakože by to bylo pevné to koleno. A kolik tak jedeš cviků v tom tréninku na ty předky stehen? Dneska tam budou
3 nebo 4 cviky, teď nevím přesně, musím se podívat. Je 4 cviky. Střídají se tam různé techniky, takže to uvidíte, jak, jak se to bude střídat. Máš přesně předepsaný trénink, co pojedeš, nebo teďka už víš, co pojedeš, nebo jedeš na pocit, že víš, že pojedeš stehna dneska, ale ty cviky potom vybíráš podle toho, jak se cítíš? Ne, teď už to mám fakt přesně a my už jsme jako kdyby s Radkem vychytali to, že on už ví, co mi sedí, co já jezdím. Na začátku to bylo takové, že jsem si to dolazoval třeba sám, ale teď on už přesně ví, co mi vyhovuje, co mi sedí, takže už to jdu přesně a přesně mi to tak vyhovuje. A vždycky vím, že to bude masakr, takže... Tak jako takhle tvrdě, jak cvičím teď, jsem asi ještě necvičil. Vždycky jsem cvičil tvrdě, ale teď je to ještě o level výš, takže teď je to fakt... Věřím, že ta forma bude brutální. A baví tě tréninky víc, když jedeš takhle na doraz tvrdě, nebo spíš tě baví takový to období, kdy máš třeba víc opakování, nebo je ten trénink lehčí, nebo třeba v dietě, jaký trénink tě baví nejvíc? Ten tvrdý. Já se musím cítit úplně zašrotovaný po tom tréninku, jinak to na něho. Když odjedu trénink na půl, tak z toho mám špatný pocit. Před tréninkem vlastně dávám akorát kýges teďka. Potom po tréninku se asi ještě ukážu. Jasný. Teďka před tréninkem kýges, jinak nic. Kýges vůbec já nevím, já nemám potřebu vysazovat, já právě z něho neumím odjet trénink. Já jsem se na ně tak zvykl, že mi funguje furt dobře, jako když jsem třeba přijedu unavený, což dneska zrovna jsem taky, se nemůžu od rána pořád probudit, tak věřím, že on mě probudí, takže když jsem unavený, tak vždycky kýges fakt mě nakopne, jako. Takže já jsem s ním spokojený. Že hodně jako lidí dělá to, že ty pumpy vysazuje a že jim přestanou fungovat a já to nedělám, mě to funguje furt. Takže. Ani nemám problém s tím, že u některých pump jsem měl problém, že když jsem si ho dal před nohama, takže ta pumpa byla moc silná a nedalo se ten trénink pořádně odjet. Že ty nohy byly prostě přepumpované a nešly je těžké váhy. Kýges je prostě tak akorát, no. Takže dá se dělat i před nohama. A dávám vlastně 2 odměrky.
ale po tréninku. Už můžu mluvit. Jsem po sprše. A po tréninku tady mám rýžovou kaši, 60 gramů. A do toho dávám dvě odměrky Hydra. Kolik je to bílkovin a sacharidů? Bílkovin kolem 50 a sacharidů plus ty banány by to mělo být kolem stovky. Úplně když jsem byl v objemu, tak jsem ještě při tréninku pil Vitargo, ale a ještě potom po tréninku tohle. Ale teď už jenom voda při tréninku a po tréninku sacharidy. Někdy to jde blbě, někdy to nemůžu zažrat. Že mi blbě po tréninku, tak mám problém to do sebe dostat vždycky tu kaši. Mimo trošku. Když jste viděli, jak vypadá teďka můj běžný trénink nohou, nebylo to nic jako, že bych se na kameru snažil víc, ale bylo to běžný trénink, to fakt takhle jedu teďka furt naplno. Takže uvidíme, co z toho vyleze. A měli bychom teďka točit každý měsíc, takže každý měsíc uvidíte z přípravy až vlastně do Malty, kde je 20. dubna vlastně první profi soutěž moje. Takže uvidíte každý měsíc video z celé přípravy. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Ahojte.